Ahoj, já jsem Nozík a tady společně se Skleným rašujeme CTM mapu od Amloopa, jak se jmenuje? Uncharted Territory 3. A ahoj, Sklený. Ahoj. OK, a jelikož rašujeme, tak jdem. Kudy? Z minulého dílu máme Kudy? bílou a oranžovou. No, ten pro. To je růžová, nebo to je fialová? Nebo... Myslím fialová. Jo. Jo, ty jsi chtěl jít první vlastně, i když to nemáš to logo už na zádech. Proč byste to chodit bez chestplateu? Reklama, reklama! to, jak to? Dobře ti si A zničil došel mi meč. klepáč. Nebo Meč. meč. Počkej, počkej. tady byl nějaký ten krumpáč. Jo, ten silktáč a ty glowstony. A... Jdeš za mnou už? Jo, já jsem si musel udělat nový meč. OK. Nemáš, jo? Nebo jako nemáš do zálohy. Hej, vypadl mi No, luk. neměl jsem. Jestli si neudělali to? Luky. Ani. To je jedno. No, uděláme potom. Nemáme čas, rašujem. Jasný. A kde jsi? Dole, u těch... Víš kde? Jo. Jak se tam dostal? Tam jsem to proběh. Jak jinak? Jsem úplně dole u zombíku. Musíš to když tak potom projít. Víš kde, viď? V té věži dole. Jo. Úplně dole. Když tak... úplně dole, ne? On mě zabil skeleton. Kudy, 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 kudy. Aspoň jsi se vyspal, viď? Nějak potřebuješ Jo. věci to... pomoc věcma? No, asi jo. Ty jsi Spíš s spadnul tím, úplně dolů. no. Mezi ty glowstonery. Ne, tam v té věži úplně dolů. Jo, dobrý, tak to jsem spadnul ke mně. Tam. Spíš Ty... nevím, jak se tam teď dostanu. Fialová, ne? Ty, dnes jsi nevyspal? Jo, jako vyspal, ale jako bez věcí. Tam byl Jo, já ti skeleton. pomůžu. Terinko. A v pohodě, to dávám i bez věcí. Jo, super. Dokonce to dávám libně s věcma. Hej, ty jsi se neosvítil dole. Já jsem šel ještě níž totiž. Víš? Já už mám vlnu. Ti to tady osvítím. Bys... No. Dobrý? Jo, už to mám. Jo? Ší. Aha, tak to řeknu. Sklady! Teď jsem úplně dole. Aha, já jsem teďka málem taky umřel. Ty vado, úplně dole. No. Jo, ale mně se zdá, že mají prostě nějaký velký punch. Ty seš mezi těma... Ne. Že ne. Jo, tam jsem spadl. A kam přesně? Sklený. Hej, nemusíme tam chodit, já jsem našel čestku s ledrem a Iron Match. A luk, takže jako já jsem neměl nic moc dobrýho tam. Můžeš jít nahoru. Jdu. A měl nějaký, ale nějaký hodně vonžentovaný ten luk, no, mi přišlo. No jeden jo. A já jsem nějak dropnul tam na něho a on mě jenom ostřelil. Ty kudy se dostanete? Tak když jsem do té intersekce dal? No já jsem na začátku úplně, tak nevím, jestli mám jít Jak za tebou, úplně? nebo... No pojď sem. No tady to Tak jo. totiž nedá ta intersekce. Jo. Takže... Jo, tak... Nevím, jako jestli mám... Tam čeknout to, tu chodbu. Tam nic... Já se kouknu rychle do té chodby. Ne, nekouknu, protože je to nahoře. OK. Tady to jinak jde dolů. Pokračuje dál. Super, jsem otrávený. No. Ach jo. Super. Tu Anvil, to, co tam máš tak rád. A se už rozbila helma. Fňuk. No co mě hituje dvakrát Tak. ještě? No, dobrý, super. Chceš něco?
No, jídlo, prosím. Jo, Nějaký. tak. Nechceš luk? Mám dva. A šípy? Mám taky dost. Celkem. Tak jdem. Juhu. máš speed? Nemám. Ok, tak já se dávat nebudu. No, skvělý, hlavně, že nebudu jako bezsmrtí. Hej, já jsem si asi pak nenasadil ten chestplate zpátky. Proto jsem tak rychle umřel asi. Ty, ale ještě kdyby se museli jít pro ty věci, tak by nás to zdrželo ultra víc. Ale já jsem tam nic neměl, jako. Právě. Tam nahoru hodíme si tam věci, asi ne, spíš. Jo. Okay. A potom... Nebo, víš, já skočím tady pro tu vlnu a... Ne, ono to je potom všude Ne, po tak cestě. Jo, no, dobrý. právě. Moje chyba, moje chyba. Jsem. Kam jdeš? Tam je stromofarma, Tam jsem myslím. viděl čestku, Já, jak ale tak tam vylezla. nic není. Ale. Není, viď? Sekera se hodí vždycky. Ještě tady je speed a regeneration. Speede, spadni, super. Spíde. Truhly tu jsou, bloky tu jsou. To je dobrý. A tady jsou taky ještě truhly. Skvělý. No. No se nechali vlastně ty vlny tam. Hoď sem prosím dvě vlny. Teda dvě ty. Truhly, tak ne. Takový dezorientovaný strašně. Já tam hodím. Hlavně, že minule jsme tady farmili ty jo, kravičky a tak, ale teďka... Tak teďka není čas, jako. Teďka není čas. Máš tu helmu, když tak? Jako navíc? Nemám. To je jedno, si vyrobím Ale potom. můžeš, tam máš leder, takže. To je jedno. Dřevo máš ještě nějaký? Ne. Ok, to je jedno, jdem. Tady se to dá skočit dolů, ne? Jde. Jo. No, já to radši vemu po těch No. liánách. Jo. Au. Já nechci spadnout. To je v pohodě. Ty. Běží za mnou? Kde seš? Jo, tak já jsem nechci umřít po třetí na full damage. A A jo, už běžím. zatím ti dal jenom fall damage, jinak jsi nesmrtelný. Přesně. Tyry, hej. Super. Tady jsou diaboty někdy, ne? Sharpness 2. Já je mám, diaboty. Okay. Au. Tady ten... Tak to, že tam ještě další Blaze. Máš všechno? Jak? Ještě ne, počkej. Au. Ještě tam jsou Enderpearly. Já Ne. beru úplně všechno Ne. prostě. Tohle je zbytečný. Já bych šel dál. Tak jdem. Oh. Beru ten Satiation, nebo ten Energy drink a jdu tady pro tu vlnu jednu. Jo, kryju tě z dálky. Jo, super. Je, ale přijde mi, že se mobové trochu sekají. Fakt. Jo. Ty skeletoni tady. OK. Jo, Předtím to ne, to ne. No, předtím to jelo v pohodě úplně. Asi se nestíhá načítat šanky, jak jdeme rychle. Asi jo. další dvě truhly asi nemáš, viď tady. Mám dřevo. Já mám taky. Já udělám. Ok, tak to ty Na té intercepce. máš Když tak vem meč, to, je tam Iron. ta post, já mám. Je tam postel, Jo. když tak se vyspíme tady. Jo. Ale tu vlnu si teďka ale nechám u sebe. Já mám Sharpness 1 meč, takže mi to bude asi k ničemu teďka. Jde se vyspat? On není noc. Okej. Okay.
Já jsem zahodil tu helmu asi. Nemáš? Helmu nemám. Okay, Chceš boty, dia? Ne, dobrý. Vem se ty, okay. Hem. A počkej, mycelium, ok, se může mít. Hej, ty vole, mě to tak baví. Já už jsem dvakrát umřel, to je ani možné. A to hrajem asi tak půl hodiny. A a kolik to už máme ještě nebyly ty čtyři? nejhorší. No, čtyři. Skany, jdeš se mnou? Jasný. Super. Já tudy. Jasný, já tudy. Hej, ne. Co je? Za skeleton. Nechtěl zhodit. To jsi spadnul ty nebo mobové nějaký? Nějací? Já jsem nespadl. Tak to byly mobové. No, tyjo, super. Co je? Au. Běžíš? Ne, ty jsi mě tady jaksi nastakoval, víš, jak se to proběhlo. Jo, dobrý, jak já po nich jdu. Bych netrefil tebe, hele. Au, skeleton. Možná tady je díra potom, a tak. To. Bacha, je tady díra potom, jo. Tak. Jdem. Jdem. Go. Jdeš? Jo. Dík. Se musíme dovnitř. Tady vidím spavner. Se musíme dovnitř. Jo, já jsem jenom osvětlil. Au. A tady je dřevo a enderpearly. Bacha. To mi nahoře spavner asi ještě, ne? Nebo ne? Zkud se brou. Nevím, počkej. Počkej, já jsem jdou. Ne, nedávej na mě, mám málo. Pomoc! Já jsem to musel zablokovat, sorry. Oni chodili tamto cestou, co jsme vykopali. Tak co potřebujeme teda to ty enchanty? Co tam je? Power 1 si vemu. Vem si nějaký ty asi krompáče, jídlo si vemu. Unbreaking a Blast Protection beru já, nevím co ty. Vem si ten Power 1, nebo Flame. No já Power mám jedna. Aha, ok. Jak se tam dostali? Netuším. Jo, on je spavner asi tam vzadu ještě. No, který jsem úplně zapomněl samozřejmě. Protože, nezapomněl, protože tu hrajem poprvé, takže. Prostě jsme o něm nemohli vědět. Přesně. Super. Možná jako, kdyby jsme měli dvě ender perly, tak jsme mohli hodit perlu dolů a potom to vzít jenom zpátečně a to je jedno. Já nemám ani jednu. Já mám jednu jenom. Já doufám, že teda se spavnujou, teda nespavnujou ve světle. Nebylo pěkně naprd. Já mám jednu, tak já se o tam portnu asi. A jo, ne. Dobře. Malý pavouček. Počkej. Bacha. Bacha, skeleton. Za náma ještě. Kde je creeper? Kde? Shit. Masíku. No. Help. Nemůžu. Jsi srdíčka. Dobrý. Jo. Zvládáme. Návím si tohle, to ti pomůže. Bacha. Ne, on má. Já mám plný inventář. Bacha. Je. A mě, že profesionální raž. Neházej ho na mě! Neházej to na mě. Profesionální raž, jako občas to nevíde, no.
Super, to teďka. Kolik máš srdíček? Tři a půl. Okay. Bacha, za tebou. Oh, bacha, skeleton. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. No to si děláš, ty mado. Počkej, počkej, nevylízej. Kolik máš? Tři. To je profesionální raž tohleto. Jako, víš co, je to horší jako dělat to ve dvou, když musíš ještě čekat na někoho a tak. Fuj. Dobrý. To z nich padá jídlo tohle, jo? No co to je? Hele, tak jdu na to. Mám počkat tady? Asi jo. Jaj, ti pavouci. Co? No, pavouci. Taky co bys čekal? Jedna a půl. Fakt? A přežiješ to? Pavouci. OK, hele, já... Tak jo, ten naraž mi moc nejde. No, nevyspali jsme se, viď? Ne. Musím dobíhat, ale to je kousek. A ty jsi umřel kde přesně? Tam byl spavner na ty... Tak ty jsi šel dál ještě kousek. A co jsi tam ztratil? No dost. A jako to je blízko, já tam v pohodě doběhnu. Ale nevyspali jsme se, no. To vím taky už, hele. I když ne z vlastní zkušenosti, zatím teda. Ale však mě ještě doženeš, se neboj. No jasně. A ještě třeba někdo se střelí. Já tady už to vidím. Tady byl spavnár na pavouk, jo? Mhm. Tam, kde jsi umřel? Ne, kousek, jakože... Kousek dál ode mě. Takže kudy se tam jde? Kudy? Já jsem mu zkoušel utíct, ale... Vlastně, jak mě hitoval poison, tak to nešlo. Se bojím. Já se bojím. Nemám jídlo. Nemůžu sprintovat. Já bych ti to jako nějak vzal, kdyby jako jsi neměl tolik věcí. Tak nemůžeš to hodit do čestky? Můžu asi, no. Pokud teda se mi povede nějakou udělat. No. Truhla. A pavouk! To byl asi on, jako nějaký. A pavouk. Stalo. Jsem nevěděl, jako, že tady jsou někde, jestli náhodou není ten spavner aktivní, když tu jsem. Už jsem blízko. Aha. A projdeš to? Kam jsme šli, mycelium mind, že? Jo, jo. Ježíš, to musím ještě. No, jsem blízko. Snad. Ach jo. Skrně ty lámo, proč umíráš pořád? No tady nemá na to by... pořád čekat. Hele, jako to by nebylo zajímavý, kdyby jo. Prostě jenom utíkáš někam. Musí být trochu zápletka, ne? No, zápletka. My tady čekáme, tyjo, než si vemeš věci. Pořád. Dokola, to stejný. Pořád, ticho. Tak já vymyslím něco jiného, hele. Okej. Okay. Já mě doufám, že mě nebudeš zabíjet. No, to uvidím, jak dostanu luk do ruky. Ne! Punch 10? Jo. Nemůže mi pomoct trochu? Můžu. Už běžím. Já jenom tady odkopat ty bloky. Jo jo. Jsi to zastavil.
No, když zrovna nedostanu gangbang od skeletonu. Ale mohl bys, prosím, to pohnout Už trochu? jdu, jestli neumřu. No, tak běž, nejdi. Už Dvě a půl běžím. srdíčka. Au. Kolik? Prosíku, dvě Už a půl. jdu. Tak se schovej. Nemám kam. Jsem. Help. Už jsem tam skoro. Kuňa. Vteřinku. Já umřu. Já taky. Pojď. A? Pojď, Ne, dělej. ne, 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 ne. Počkej, ne. Vyspal ses? Ne, nebyl na noc. Okay, dalších 20 minut sklenu jsem zatím doběhne a budeme pokračovat, takže se uvidíme v dalšího dílu. Mějte se, ahoj. Ahoj.